Ještě připomenu, že je 8 hodin a 30 minut a pojďme na další porci zpravodajství. Až před půlnocí skončila schůzka ministra vnitra a policejního prezidenta se starosty obcí na Šluknovsku. Za zavřenými dveřmi se jednalo o zvýšené kriminalitě v regionu a o rasových útocích posledních dnů. My jsme byli u toho a jaký je výsledek jednání, se teď podívejte. Nenechavou pošťačku vyšetřují pražští policisté. Měla ukrást dopisy s úvěrovou kartou i s PINem. Policii k ní přivedli záběry z průmyslové kamery. Peníze z bankomatu vybírala dokonce ještě v uniformě. Přišla si na 30 tisíc korun. Unikátní objev se podařil archeologům v Prčicích u Příbrami. Objevili tam sídelní areál z konce 12. století. Podle nich by mohlo jít o již dlouho hledané sídlo prvních Vítkovců, které dal zbudovat zakladatel rodu a jeden z nejvýznamnějších mužů Českého království Vítek z Prčice. Libýští povstalci dostanou 1,5 miliardy amerických dolarů z dosud zmrazených Kadáfího účtů, rozhodla o tom Rada bezpečnosti OSN. Dnes ráno naposled mám pro vás ještě sportovní zprávy. Fotbalová Sparta si nevzala příklad ze skvělého výkonu Plzně a v evropských pohárech skončila. V posledním předkole Evropské ligy sice porazila rumunskou Valusiu 1-0, ale k postupu to nestačilo. Při dnešním losování Evropské ligy tedy bude lístek se jménem Sparta chybět. To plzeňským fotbalistům los v Lize mistrů přál, tedy alespoň co se atraktivity týče. Do Česka přijede slavná Barcelona, AC Milan i Borisov. Hráči i fanoušci se tak mají na co těšit. Já už se s vámi rozloučím, ale ještě vás pozvu na další zpravodajskou relaci na Nově. Ta bude v 17 hodin a prozradí vám, že se živě podíváme do Rumburku, kde je právě na 17. hodinu svolána velká demonstrace kvůli rasově motivovaným útokům. Tak se na vás budeme těšit a já vám zatím přeji nádherné ráno.